Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás tu vítám u dalšího dílu ze hry Cossack the Napoleonic Wars. Jsme tu opět u bitvy o Evropu a vsadili jsme si zpátky Vídeň, jak tak koukám. A máme možnost zaútočit. Já asi vím, kterým směrem půjdu. Půjdu nejspíš tudy, protože vlastně když týpek zautočí sem nebo sem, je mi to jedno. A tenhle týpek může zautočit buď to, potom může zautočit buď to sem nebo sem. Když zautočí na sem, na Paříž. Tak tam je 24 oddílů a s jeho 10 oddílama má hodně malou šanci to dobít. A když zautočí na mě, no tak upřímně. Nevím, jak bude úspěšný, takže jdeme na to. Dáme zahájit misi. Zase se teďka klasicky možná vypne na chvilku nahrávání, takže to bude takový rozdělený, protože se mění. Takže dámy a pánové, jsme tady. Okamžitě máme objevené město, nevím z jakého důvodu, ale jsme tady. Podařilo se mi to naštěstí načíst. O ne, pojďte někde sem třeba všechny jednotky a já se vás takhle postupně rozdělím. Tak, obsadíme tady ty doly kolem nás. Můžete jít tady na ten třeba. To spíš vezměte tamhle, ten bude lepší na uhlí. Tak, tady lehkou jízdu jsem najmu z důvodu, že jo, dobrý. Lehká jízda je neskutečně dobrá z důvodu, že oni i když jedou, tak vlastně přebíjí, protože mají tady to malé pistolky. Oni mají sice strašně malý dosah, velice malý. Musíte být fakt napřímo, musíte do těch jednotek úplně přímo najet. Ale jejich výhoda je v tom, že oni vlastně střílí dvakrát. Vystřelí jakoby, když jich mají všech 45 nabito, tak vystřelí vlastně 90 jakoby kulek, dá se říct. Což je taky strašná výhoda a dokáže to velice rychle rozsypat. Velice rychle rozsypat nepřátelské. Vlastně. Dokáže to velice rychle rozsypat nepřátelské jednotky. Tak, jsme to tak nějak všechno obsadili tady. Začneme. Začneme to tady prozkoumávat pořádně, protože ale dělá, ty tady necháme, to nebudeme ani potřebovat, on tady má někde 4 jednotky jenom na téhleté mapě, takže to nebude zase takový deal, si myslím, co se týče. Vystřelili mě do koňů, tak to ale ne. Nemá nějak hodně jednotek, ne? Tak, teď uvidíte právě těch strašných střel. Nejlepší, že oni dobíjí, i když jakoby jsou prostě, i když útočí normálně. Tak, začneme s nimi trošku ujíždět, protože se tam nechceme jen tak. Jen tak nechat popravit. Hele, první jednotka. Zastaneme do celého, tak vystřelíme. Tak, no, jemu se to rozuteklo, paráda. Takže nejspíš bude útočit sem, hádám. Ne, hele, tady má taky jednotky.
Kam vydete? Jo, já jsem dal, ať všichni jdou sem vlastně. Tak to asi klidně i můžete. Tak to je jedna jednotka, tady vidíme druhou, tady pošleme jen takhle naposledy, kdyby náhodou tam někdo se měl tendenci stáhnout. Tak, budeme to tady pěkně odstřelovat. Tady má tak nějakou jízdu, nebo co to je tady? Tady má jednoho jízdního karabiníka, 2000 uhlí, 3000 potravin. Další potraviny, paráda, super. Tak, vezmeme ho takhle ze zadu. Jdeme na něj ze zadu. Tak, takhle tam pošleme ty kostřelecké jednotky a zapneme jim palbu. Bylo dobré, aby to odstřelovali trošku. Pojďte sem, vy můžete jít taky dopředu. Tak, paráda. Co tady? Ježiš, tady ty jeho jednotky. No, vyřídíme mu to temahle. No, střílej si, ono to nic nevadí. Tak, trošku je rozprostřené, já jsem na to zapomněl, ono je to hodně dobré rozprostřit, protože mají lepší palebnou. Mají lepší palbu. Ta palba je vlastně lepší, jsem chtěl říct jenom. Tak, a tady to by měly být všechny jeho jednotky. Tak, ono dobré, že když mají takhle málo morálky, že už jim stačí jenom prostě ten zvuk těch pistolí a už se automaticky jakoby bojí a rozutíkají. Zmocnili jsme se s úsetřeným prachem a třetí jsme potravy nejsi s... Přátelské jednotky poblíž Frankfurtu. Ty krásu. Tak, tady už mu to jde dozad. Tady tohle můžeme všechno pěkně šupnout dopředu. Tak ahoj. Kolik mají 10 plus 3 morálka k ničemu, tak to bychom mohli dát. My mají sice 10 plus 2. To je mnohem horší, ale co se dá dělat. A kde pak je ta jízda? Budeme ho teda nahánět jízdou. Nemusí se stahovat, ale pořád. Tak, když se takhle stahuje a ty jednotky do něj pořád útočí, tak neskutečně rychle klesá morálka, což je... Ještě pro nás výhodou, my ani nemusíme vystřelit, prostě tady toho rozklepe. Tady si můžeme vystřelit pěkně. A je to konec, vyhráli jsme, všechny nepřátelské jednotky jsou poraženy. Potraviny jsme získali nějaké. Tak. Paráda, počkáme si na vítěznou tabulku. Vítězná tabulka, já to tady ukončím, dámy a pánové. Tak, jsme zpátky. Vždycky to musím takhle vypínat, aby se... Že se mění to rozlišení a... Aby mě to jakoby nespadlo. Tak, no, jsme tady a... Taky máme... Máme některé a
dáme asi konec kola, protože nemůžeme provést pohyb. A uvidíme, jak budou táhnout ostatní, ten by bude útočit na něj, což je dobře. Mohli by útočit na sebe, ne na mě, ale určitě bude útočit na mě. Tak bude útočit sem, no. Byla vytlačena. Jo, dobrý. Sadlek by to porazil. Z jeho 15 oddílu má porazit 24 oddílu. I tak si nějaký nakoupil, no to je jedno. Každopádně dáme a pánové další kolo, provedeme útok, i když on má 15 jednotek, to je dost. Máme 5, 10, 11, plus 2 dělané, my si započítají, dejme tomu 11 dílu, 13, takže se započítají. Takže on bude mít tak nějaké děla, bude mít určitě ženisty, protože on je může, takže to budou i tak nějakou jízdu bude mít, takže si myslím, že to bude nějak moc těžké, ale to si ukážeme až v dalším dílu. Zatím ahoj.